Omluvte ho, prosím. On je jenda trošku prudší povaha. Náhodou, já mu rozumím. Taky už jsem teda pěkně napružená. Víte, říká se, že kde je vůle, tam je i cesta. Kdo to říká? Einstein. Slušností je autora uvádět. Ben se nedostane. Tu legendu nezlomí ani Honza Žižka. Tak, abych to zhrnul. Momentálně se nacházíme v situaci, kdy jsou morální hodnoty Čechů zcela paralyzované až absentující. Jen to řekněte na rovinu. Národ je v řiti. To řekl kdo? Já. Věro. Pardon. Řekněte, že ani teď není nejhůř. No tak, nenučte mě to pořád opakovat, prosím. Ale to musí přece Babiše zákonitě položit. Za jeho vlády zemřel Gott i Šafránková. Když nelze ovlivnit současné autority a nějak rozumně jim domluvit, musíme se zaměřit na prostý lid. Ano, domluvím rozhovor v DVTV. Ne, to je naše sociální bublina. To je pravda. Tak tisková konference v České televizi. No, hlavně, aby to někoho zajímalo. Lidem je dnes všechno jedno. Jsou laxní, až apatičtí. Zašlo to až příliš daleko. Ale snad právě proto jsme tady. Musíme jim říct, že nemůžeme vědět. Že musí něco udělat sami. Najít v sobě aspoň kousek hrdinství. Přátelé, já bych to neviděl tak beznadějně. Zrovna nedávno byla taková bohulibá demonstrace v Praze. Na mém náměstí? Na mém náměstí. Dokonce je museli rozhánět vodními děly. Nebesa, to byla fronta do Primarku. Ti hasiči je chtěli v tom vedru jenom osvěžit. Vašek Havel říkal, že za poslední rok si jen tak na sucho zaznamenával nejdůležitější události za poslední rok a paní Olga se ho ptala, jestli už zase píše absurdní dramata. Tak my se tu můžeme strhat a těm živým jde jen o to, jestli můžou jít na pivo nebo do obchodu.
Podívejte. I kdybychom nakonec chtěli, my to vzdát nemůžeme. Budeme bojovat. Do posledního dechu. I kdyby jen jeden, jediný člověk si měl uvědomit, že vždycky může vzít věci do svých rukou. Buďte tak hodný a zařiďte tu českou televizi. Dobře, to nebude problém. Mám tam svoji spojku. No, proč ne? Stejně už hůř být nemůže. Rada České televize bohužel v minulých dnech zjistila, že i v našich řadách se skrývali takzvaní novináři, kteří se snažili pod falešnými ideály svobody a demokracie pomáhat jakémusi samozvanému odboji. Všichni už se houpou na Staroměstském náměstí. Česká televize je už opět českou a od tohoto dne bude vysílat pouze vánoční projevy prezidenta republiky, mé projevy a již natočené a nezávadné díly některých našich stěžejních pořadů. Ku příkladu mohu uvést AZ Quiz, Křesťanský magazín a to je zatím vše. Dobrou noc a ruce na peřinu. Thank you.